Dobrý den, mé jméno je Přikryl Petr, pracuji na pozici junior ředitel vývoje firmy Meopta Optika Přerov. Meopta Optika sídlí v Přerově, v současnosti přímo v Přerově zaměstnáváme 2,5 tisíce lidí a v Meoptě USA, která sídlí v New Yorku, je cirka přes 100 našich kolegů. Zabýváme se vývojem a výrobou optických, optomechanických a optoelektronických produktů. Jedním z našich produktů, které teď můžete v současnosti vidět, je na olympiádě jsou naše spektivy, protože Meopta je hrdým sponzorem a teď dalo by se říct z pohledu biatlonu úspěšným sponzorem české a norské biatlonové reprezentace, tak věřme, že i dnes budeme úspěšní ve štafetě. Samozřejmě spektiv jako takový je součást sportovní optiky, vyrábíme a vyvíjíme vlastní výrobky i pro vojenské aplikace a v současnosti naším největším výrobním portfoliem jsou takzvané průmyslové aplikace z oblasti polovodičového průmyslu, kde našim významným zákazníkům dodáváme pokročilé výrobky s vysokou přidanou hodnotou, které se montují v čistých prostorách o různé třídě čistoty v sériových podmínkách. Já jakožto zástupce vývoje vám dnes nabízím výrobní a vývojové kapacity našeho vývoje, poněvadž disponujeme samostatnou divizí vývoj, kde kompletně interně si vyvíjíme jak pro interní potřeby, tak i pro externí zákazníky, ať už pro prototypovou výrobu a přes následnou malosériovou ověřovací výrobu. A Meopta v současnosti je velmi aktivní na poli různých grantových projektů, intenzivně spolupracujeme s univerzitami, ať už je to místní Univerzita Palackého, konkrétně Katedra optiky, Vysoké učení technické v Brně, České vysoké učení technické v Praze. Jsme poměrně aktivní a pokud budou zajímavé podněty a nápady z vědecko-výzkumné oblasti od různých institucí a univerzit, tak rádi tyto podněty s vámi prodiskutujeme a věřím, že v následné diskuzi tady u šálku kávy či čaje bude prostor to více prodiskutovat. Děkuji za pozornost.